s tím prvním tím animovaným jsme spokojeni všichni, že jsme dlouho jako už kluci chtěli mít animovaný klip, prostě, takže máme hroznou radost, že se jako tohle to zrealizovalo a dělal to náš kamarád Kuba Čermá, kterýmu jsme prostě úplně jako důvěřovali, že věříme jeho estetice, vlastně jsme věřili, že to udělá dobře a to se povedlo, takže to je super. A druhý klip jsme dělali Krychtě a to jsme dělali nejdřív s Bohranem Vláhovcem, který nám dělal klip Vězňu. Tam jsem měl jako super zkušenost, ale ten výsledek tentokrát jako šlo to hodně jako do kopru, hodně se, strašně dlouho se to protahovalo. Byly kolem toho takový jako smolný samý jako okolnosti a nabalilo se to na sebe podle mě jako, jako špatnou energii. A nakonec, i když to jako po té dlouhé době Bohran dodělal statečně, tak se nám to nelíbilo tak, aby jsme to vlastně vydali. Takže jsme natočili, jsme se rozhodli, že natočíme ještě jeden pokus. No. Nám dělala Adam Vopička a Pavel Brubčer nám dělali jeden klip. Natáčili jsme to na Kladně, na Vinohradských Hroce a na Dolné Rovná. A bylo to strašně rychle hotový a celý ten klip vznikal za daleko jako lepších okolností než právě s Bohdanem. No, pro nás byla úplně jako priorita jít do toho tentokrát právě tak, aby byla ta pozitivní energie od všech lidí, co se kolem toho budou točit, takže jsme si řekli, že tam budou hrát sami naši kamarádi, že to natočíme prostě tam, kde bydlíme, že to prostě budeme mít takovou jako dobrou náladu. A strašně nám pomohlo počasí, že jsme potřebovali slunce a ono fakt byl ten den úplně nejkrásnější den za posledních, já nevím, půl roku. A hlavně bylo i super, že se prostě konečně už ten klip dodělal, protože v podstatě my jsme na začátku udělali veřejnou sbírku na něj. A teď jakoby se to hrozně furt protahovalo a bylo nám to trapný vůči těm lidem, kteří na ten klip přispěli a my jsme furt jakoby ten klip nedali ven, tak je super, že už se to konečně povedlo a že ten klip jako je a že se lidem líbí a nám se taky líbí. A tak. Začali pracovat na těch nových věcech, protože to už je 2 měsíce, co jsme se ze soustředění vrátili. A vlastně na to vůbec nebyl čas zatím. Ani jsme na to nešáhli, i když bychom hrozně chtěli. Ale takže zatím, snad teďka. Ale měli jsme jakoby čas na to, že doma jsme si to prostě naposlouchali ten materiál, že to bylo x hodin, moc hodin hudby. Místama strašně blbý, místama tam je něco strašně dobrýho pro nás. Takže jsme si to zatím naposlouchali všichni, obodovali jsme si toho, komu se to líbí prostě a takový ty průniky, co se nám líbí všem, tak na těch teďka právě budeme už konečně pracovat, snad dokonce teď. Snad pozejtří. Pozejtří, no. Dej si pozor na les, ať tě nezbolne, dej si pozor na les, ať tě nezbolne, dej si pozor. Koncert je teď tady, dneska v Akropoli. Který už nestihnete, to už je pase. Ale byl fakt dobrý koncert. A jinak nás čekají festiáky velký, United Islands v červnu, potom Český hrady CZ, budeme hrát na Kalesu v Ostrava dokonce 2x. S tím tanečním představením i my jako samostatný koncert. Budeme hrát v Trenčíně na Pohodě, což je jako velký... To je pohoda. Velký festiák, no. A jinak samozřejmě, jak jsi říkal, všechny koncerty jsou na stránkách. No ty nejbližší teďka vlastně v úterý v Brně a ve středu v Olomouci.
jestli se to stane. Thank you.